Přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme v 6. kapitole, kterou jsme zasvětili posloupnostem a řadám. 8. odstavec této kapitoly se věnuje limitě posloupnosti. A ve druhém pod odstavci 8. odstavce se budeme zabývat nevlastní limitou posloupnosti. Nejprve si uvedeme, co je to rozšířená číselná osa. Rozšířenou číselnou osou rozumíme množinu R s hvězdičkou takovou, že za A R s hvězdičkou se rovná množina R sjednoceno s dvouprvkou množinou minus nekonečno nekonečno. To znamená množinu všech reálných čísel rozšíříme o dva prvky minus nekonečno nekonečno a za B. Pro všechna reálná čísla malé a platí, že minus nekonečno je menší než a a to je menší než nekonečno. Místo symbolu nekonečno používáme také symbol plus nekonečno. Prvky nekonečno a minus nekonečno souhrnně označujeme plus minus nekonečno. Rozšířenou číselnou osu budeme značit až hvězdičkou. Symbol nekonečno čteme nekonečno. Symbol plus nekonečno čteme plus nekonečno. Symbol minus nekonečno čteme minus nekonečno. Prvky R s hvězdičkou nazveme zobecněnými reálnými čísly. Přičemž nekonečno a minus nekonečno nazveme souhrnně nevlastními reálnými čísly. No a když si uvedeme rozšíření aritmetických operací na rozšířenou číselnou osu, tedy na množinu R s hvězdičkou. Rozšířenou číselnou osu R s hvězdičkou lze na tuto množinu lze rozšířit některé operace definované na množině všech reálných čísel velké R. Pro libovolné reálné číslo malé a, to znamená a patří do množiny velké R, platí za a. A plus nekonečno se rovná nekonečno plus a, to se rovná nekonečno plus nekonečno a to se rovná nekonečno. To jenom ukazuje, že budeme používat nekonečno jako suverénně největší prvek, žádný prvek větší neexistuje. Za B a minus nekonečno se rovná minus nekonečno plus a, to se rovná minus nekonečno a to se rovná minus nekonečno. Takže na rozšířené číselné ose zase menší prvek než minus nekonečno neexistuje. Zase podíl a lomeno nekonečném se rovná podílu a lomeno minus nekonečném. To se rovná podílu a lomeno plus minus nekonečném a to se rovná nule. Tady je-li a větší než nula, to znamená a patří do otevřeného intervalu nula nekonečno. Potom a krát nekonečno se rovná nekonečno krát a, to se rovná nekonečno krát nekonečno a to se rovná nekonečno. A krát minus nekonečno se rovná minus nekonečno krát a, to se rovná nekonečno krát minus nekonečno a to se rovná minus nekonečno. Za e je-li a menší než nula, to je a patří do otevřeného intervalu minus nekonečno nula. Potom a krát nekonečno se rovná nekonečno krát a, to se rovná minus nekonečno krát nekonečno a to se rovná minus nekonečno a. A krát minus nekonečno se rovná minus nekonečno krát a, to se rovná minus nekonečno krát minus nekonečno a to se rovná nekonečno. Za f absolutní hodnota z nekonečna je rovna absolutní hodnotě z plus nekonečna, to se rovná absolutní hodnotě z minus nekonečna, to se rovná absolutní hodnotě z plus i minus nekonečna. A to se rovná nekonečno. Za G je-li A větší než 0, to je A patří do otevřeného intervalu 0 nekonečno. Potom nekonečno na A se rovná nekonečno a nekonečno na minus A se rovná 0. Za H je-li A menší než 0, to je A patří do otevřeného intervalu minus nekonečno 0. Potom nekonečno na a se rovná 0 a nekonečno na minus a se rovná nekonečno. Za i je-li a větší než 1, to je a patří do otevřeného intervalu 1 nekonečno. Potom a na nekonečno se rovná nekonečno a a na minus nekonečno se rovná 0. Za j je-li 0 menší než a, to je menší než 1, to je a patří do otevřeného intervalu 0, 1. Potom a na nekonečno se rovná 0 a na minus nekonečno se rovná nekonečno.
Toto rozšíření operací je účelné zejména pro její počet limit posloupnosti, je limit funkcí jedné proměnné. Poznamenejme, že některé operace nejsou definovány, například nekonečno minus nekonečno, nulakrát nekonečno, nekonečno krát nula, nulakrát minus nekonečno krát nula, plus nebo minus nekonečno lomeno plus nebo minus nekonečno nula lomeno nulou, a lomeno nulou, kde a je různé od nuly, nekonečno na nultou, nula na nultou, jedna na nekonečno, jedna na minus nekonečno a tak dále. V takových případech hovoříme a budeme hovořit o neurčitých limitních typech nebo neurčitých limitních výrazech, které budeme při výpočtech jak limit posloupností, tak i limit funkcí odstraňovat. Teď si uvedeme definici nevlastní limity posloupnosti. Jestliže AN je posloupnost, potom za A posloupnost AN má nevlastní limitu nekonečno. Jestliže ke každému reálnému číslu epsilon existuje reálné číslo N0, takové, že pro všechna přirozená čísla malé n platí. Je-li N větší nebo rovno N0, potom AN je prvkem otevřeného intervalu epsilon nekonečno. Takže od jistého indexu počínají jsou všechny strany posloupnosti prvkem intervalu otevřeného epsilon nekonečno. Za B, posloupnost AN má nevlastní limitu minus nekonečno, jestliže ke každému reálnému číslu epsilon existuje reálné číslo N0 takové, že pro všechna přirozená čísla N platí. Je-li N větší nebo rovno N0, potom AN je prvkem intervalu minus nekonečno epsilon. To znamená, od jistého indexu počínají všechny strany posloupnosti AN patří do intervalu minus nekonečno epsilon otevřeného. Značení, jestliže AN je posloupnost a A je zobecněné reálné číslo, potom tvrzení posloupnost AN má limitu A zapisujeme. Limita pro N jdoucí k nekonečno AN rovná se A, takže podlim N šipka nekonečno AN rovná se A, nebo lim AN rovná se A, nebo AN šipka A. Takže zapisujeme to úplně stejně jako u vlastní limity. Test nevlastní limitu zapisujeme analogicky jako vlastní limitu. V dalším budeme preferovat druhý zápis, pokud by to vedlo k nedorozumění, použijeme první zápis. Třetí zápis používáme spíš pro ilustraci nebo doplnění tvrzení věty nebo předpokladu věty. Takže limita posloupnosti. Vedli jsme, že zápis lim a n rovná se a, či kterýkoliv ze zbývajících dvou zápisů, znamená, že za a existuje limita posloupnosti a n a za b tato limita je rovná malému a. Doplňme, že zápis lim a n je různé od a, nebo negace kteréhokoliv ze zbývajících dvou zápisů, znamená, že za a existuje limita posloupnosti a n a za B tato limita není rovna A, nebo je různá od A. Takže zápis lim A N je různé od A, znamená existence limity, ale její výsledek limity je různý od zobecněného reálného čísla A. Uvedli jsme, co je to konvergentní posloupnost. Jestliže A N je posloupnost, potom posloupnost A N je konvergentní nebo konverguje. Jestliže limita AN se rovná A, kde A je vlastní reálné číslo. Jestliže limita AN rovná se A, kde A je vlastní reálné číslo, lze to také uvést, posloupnost AN má vlastní limitu nebo vlastní limitu A. Divergentní a oscilující posloupnost, takže nejprve divergentní posloupnost. Jestliže AN je posloupnost, potom posloupnost AN je divergentní nebo diverguje. Jestliže existuje limita AN a platí limita AN rovná se nekonečnou nebo limita AN rovná se minus nekonečnou. Posloupnost je divergentní právě tehdy, jestliže má nevlastní limitu. Uvedeme, že posloupnost má limitu, znamená to, že má buď vlastní nebo nevlastní limitu, to jest je buď konvergentní nebo divergentní. Oscilující posloupnost, jestliže AN je posloupnost,
Potom posloupnost AN je oscilující nebo osciluje, jestliže existuje limita posloupnosti AN. Jestliže AN je posloupnost, potom posloupnost AN je oscilující nebo posloupnost AN osciluje, jestliže neexistuje limita AN. Jednoduché vlastnosti limity posloupnosti. Je zřejmé, že by tu o jednoznačnosti limity posloupnosti lze rozšířit i na nevlastní limity. Takže věta o jednoznačnosti limity posloupnosti říká, každá posloupnost AN má nejvýše jednu limitu. A týká se to i limit nevlastních. Věta o limitě konstantní posloupnosti se nemění. Větu o limitě vybrané posloupnosti lze rozšířit i na nevlastní limity. Takže věta o limitě vybrané posloupnosti. Jestliže AN a BN jsou posloupnosti takové, že posloupnost BN je vybraná z posloupnosti AN a existuje limita AN rovna A, kde A je zobecněné reálné číslo. Potom existuje i limita posloupnosti BN a platí, že limita posloupnosti BN se rovná A. Je zřejmé, že větu o limitě monotónní posloupnosti lze rozšířit i na nevlastní limity. Takže věta o limitě monotónní posloupnosti. Jestliže AN je posloupnost a je-li AN neklesající a zhora omezená, potom existuje vlastní limita posloupnosti AN nebo existuje limita AN, která je prvkem množiny všech reálných čísel. Za B je-li AN neklesající a není-li AN zhora omezená, potom existuje limita AN rovná nekonečno. Za C je-li AN nerostoucí a zhora omezená, potom existuje limita posloupnosti AN rovná se vlastnímu reálnému číslu, takže existuje limita posloupnosti AN, která je vlastní reálné číslo, nebo existuje vlastní limita posloupnosti AN. Za D je-li AN nerostoucí a není-li AN zdola omezená. Potom existuje limita posloupnosti AN a rovná se minus nekonečno. Takže tady vlastní části B a D představují rozšíření věty o limitě monotónní posloupnosti. Příklad první. Vypočteme za A limitu posloupnosti, jejíž nth člen je n, za b limitu n na druhou, limitu n na třetí, limitu 2 na n, limitu 5 na n. Za a posloupnost an je rostoucí, to znamená i neklesající, neboť označíme-li an rovná se n, potom pro všechna kladná přirozená čísla n platí, an se rovná n, to je menší než n plus 1, a to je a s indexem n plus 1. Dále posloupnost n není zhora omezená, protože ke každému reálnému číslu existuje přirozené číslo, které je ještě větší. Z těchto dvou skutečností vyplývá podle předcházející věty, že limita n rovná se nekonečno. Přesně podle části B předchozí věty. Dále posloupnosti n na druhou, n na třetí, 2 na n, 5 na n jsou vybrané z posloupnosti, jejíž nth člen je n. Proto podle věty o limitě vybrané posloupnosti platí. Limita n na druhou se rovná limitě n na třetí rovná se limitě 2 na n rovná se limitě 5 na n rovná se limitě n a to se rovná nekonečno. To je vidět, že pokud si vezme kladné přirozené číslo k, tak limita posloupnosti n na k se rovná nekonečnou, protože vybraná z posloupností, jejíž nth člen je n. No a ještě si uvedeme, upravíme větu o limitě operací pro posloupnosti i pro nevlastní limity. Takže věta o limitě operací pro posloupnosti, jeliká reálné číslo jsou-li AN a BN posloupnosti, potom za A limita, soustu AN plus BN je rovna limitě AN plus limita BN.
za B limita rozdílu AN minus BN se rovná limitě AN minus limita BN. Za C limita AN krát BN se rovná limita AN krát limita BN. Za D limita součinu K krát AN se rovná K krát limita AN, to znamená konstantu můžeme vypnout před limitu. Za E limita podílu AN lomeno BN se rovná limita AN lomeno limitou BN. Za F limita absolutní hodnoty z AN se rovná absolutní hodnotě limity posloupnosti AN, pokud existují pravé strany. To zde musíme doplnit, protože tam by mohlo dojít k problémům. A navíc to, ta existence pravých stran něco znamená. Ve bytě uvedom, pokud existují pravé strany, to znamená například v části C věty, existují limita AN a limita BN a také musí být definována operace limita AN krát limita BN. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.